Tak jo. Kdy se vám to stalo? Pamatuju si, jako by to bylo včera, protože to bylo včera. On byl jako nejlepší kámoš, jako strávili jsme spolu tolik A jak let. se vám to stalo? Jsem si pozdě večer vracela domů. Chtěla jsem skočit jen pro balon a pokračovat na mé noční jízdě, ale jak jsem se vrátila, tak on už tam prostě nebyl. Takže jsem zachovala paniku a hodlám to nějak řešit, určitě. Jo? Bylo to včera. Já to nemůžu vědět, když tvrdí. Nemáme auto. My nemáme auto. Ale víte, co máme? Kočku! Mám kočku! Že jak těžké je se na tebe koukat seriózně, když tak čumíš prostě. Já to říkám furt. Máme potom ASMR? Ne. Jo. Vyhlašu pátrání do...